běž pryč, prosím tě. Dednoa jsem hledal, kde se konečně zabydlím, jenže těch monster bylo strašně velice moc, tak jsem utíkal dál a snažil jsem se najít někde nějaké to dřevo, abych konečně udělal základní nástroje. Už přicházela noc a to bylo pro mě nejvíce nebezpečné. A pak to přišlo tu první noc. Najednou se objevila parta zombíků. Parta hejc, hoši. Já se nemám jak najíst, tamhle je strom. Parta creeperů. Pojď, nevadí, když bouchneš. Tyhle půl srdíčka. Okej, okay. Pavouk. Skeleton. Jsem musel utíkat celou noc, strašně moc dlouho, až k dalším stromu. Creeperové zombíci pořád většině otravují. Co už mě nechaj? Vypadá to, že ne, tam ten zombie kde po mně. Jo, tady další skeleton, já si snad nenatěžím první dřevo. Tyhle creeper. Ne, nechte mě. Víte tamhle, pumpkin. Tyhle skeleton. Kdo přežije, uteče, vyhraje. Ty krása, to bylo těsně vedle. Přežiju první noc půl s radičkem a jak to dopadne? Bogo. Hanem. Další zombík? Pojď. Ovce? Já se tady nemůžu zastavit. Se potřeba vyspat. Tady je další strom. Tohle je by první. Počkej. Já pospíchám. Jo, oh, tady jsou ovce, no nice. Oni mě nenechaj. Nech mě. Tyhle creeper. Skeleton. Boom. Pavouk za mnou. Chtělo by to další syrový maso. Noc je ještě daleká. Co? Chvilku čas. Tak, jeden stůl, prosím. Tak. Šup. Tyčky. Dobrý. Meč. Je to jen takhle, že jo? Jo? Tak jdeme na ovci. Tohle to vykoplat. Tak. Co? A aby toho nebylo málo, tak se mi něco přihodilo, když jsem si dělal postel, takže jsem spát nemohl. You happy, me happy. Pojď, jednu postel, prosím. Co já nemám postel? Jak to? What the fuck? Tady zmizla vlna. Já si nemůžu udělat nic pořádně. Potřebuji doplnit srdce. Pojď sem. To je další creeper. Takže bych se vlka bál, ale on je otravný. A pak se mi podaří zabít konečně ovečku a trošku těch srdíček získám. Ale co bude potom? No, to mi dalo jedno maso, to by mohlo stačit. Lepší by bylo pečený. Tamhle další. To tam nedosáhnu. Ne, hoši.
Už svítá, noc už končí, a jim se nechce pořád spát. Tak kde já mám tu postel? Krumpáč. A tak jsem si zarobil krumpáč, začalo svítat a já jsem začal být spokojen. První den jsem šel natěžit nějaký materiál, že během chvilky odsaď vypadnu. No, tak jsem chvilku těžil. Udělal jsem si nějaký nástroje pec. A pak jsem později pokračoval dál. Co jsem to chtěl udělat, že jo? Kamenej krumpáč. Tak jo. No bych měl. Jednu vlnu. Další vlnu musím sehnat. Třeba tady. Pod sem holka. Tady ho chci docela dost. A pečeme. Up. Kopu a jedu dál. Mám kamarádku. Prvního a druhého dne jsem pokračovala v cestě. A však vám ukážu, co se všechno stalo. Dostal jsem se do jeskyně, kde mě překvapili monstra. Chtěl jsem tam něco natěžit, ale takhle to dopadlo. Tak jo, tak pojďte, kuci. Au! To nedám. Creeper! A co tam? Tři! Já odsaď padám. Já chci... Ne, ne! Tak je tohle normální? Vy tady pořádáte creeper party nebo co? Po dlouhé cestě jsem konečně našel vesnici, jenže to nebylo tak jednoduché, jak jsem si myslel. Zase se objevily monstra. Tyhle, zase vlna? Tyhle, to je armádní spolek tady. Ej, nechte mě. On má železnej meč. Ne, ne, do studny. Ale strpení, snad to přežiju. Zombici nebo já. Ještě jednou. Víme, kde jsem sebral. Ne! Předtím jsem měl půl srdíčka a utíkal jsem celou prérii. Dělej, dělej, dělej. Já musím zdrhnout, oni mě nenechají normálně udělat ani pec. Slepice mě ještě tady bude děsit, no. Do prčic, pavouk, už to zase začíná. Ježiš, já se tady zaplet. Já musím šoupnout do vody, tamhle je další creeperové. Bezpečí je tady. Kurde. Já se nemůžu vyspat, že jo? Honem, doje se. Tolik staků. Já, ty vole, ještě utopenec do toho. A nebo se zeptej tady na chatu, určitě ti někdo poradí. Já se teďka snažím přežít. Druhou noc, ne, třetí, druhou. Hele, pan Golem, ten mi pomůže. Pane Goleme, máte tady návštěvníky, co vy na to? Nebýt golema, samozřejmě bych asi tohleto nevydechal. To je moc na mě. Vy mě nechaj prostě. Kdyby nepřišel tady z IKEA. Jo, pane golem. No, už svítá, že jo. Už svítá. Mě nechaj udělat tu pec. To mám za ten barák, že ho tady grifuju. Ve vesnici. To bude ono. Jo. Jsem rád, že jsem přežil vlastně další noc. A teďka půjdu ke svému domečku, který pak dostane upgrade. Ale na to se těšte příště.